den, dámy a pánové, zdraví vás Jana z ilearncheck.com a dnes se ještě jednou podíváme spolu na čísla. Budeme trénovat. Tak já vám vždycky ukážu číslo a vy si sami pro sebe řeknete, jak se to číslo jmenuje. Potom si to můžete zkontrolovat, až to řeknu já. Takže 1. 11. 111. 1111. 2. 22. 222. 2222. 9. 99. 999. 9999. 3. 33. 333. 3333. 4. 44. 444. 4444. 8. 88. 888. 8888. 5. 55. 555. 5555. 7. 77. 777. 7777. 6. 66. 666. 6666. 66. Kolik je 11 plus 20? 11 plus 20 rovná se 31. Kolik je 12 plus 30? 12 plus 30 rovná se 42. Kolik je 13 plus 40? 13 plus 40 rovná se 50.
3. Kolik je 14 plus 50? 14 plus 50 rovná se 64. Kolik je 15 plus 60? 15 plus 60 rovná se 75. Kolik je 16 plus 70? 16 plus 70 rovná se 86. Kolik je 17 plus 80? 17 plus 80 rovná se 97. Kolik je 18 plus 90? 18 plus 90 rovná se 108. Kolik je 19 plus 101? 19 plus 101 rovná se 120. Kolik je 4444 minus 1111? 4444 minus 1111 rovná se 3333. Kolik je 8888 minus 6666? 8888 minus 6666 rovná se 2222. Kolik je 9999 minus 5555? 9999 minus 5555 je 4444. Kolik je 6666 minus 7777? 6666 minus 7777 je minus 1111. Tak, myslím, že to počítání pro dnešek už stačilo. Trochu jste si potrénovali čísla a možná ještě v budoucnosti nějaké počítání udělám. Jestli se vám tohle video líbilo, prosím, dejte like, sdílejte, přihlaste se k odběru mého kanálu a budu moc vděčná, budu moc ráda, když mě podpoříte i finančně, a to buď tady přes Super Thanks, a nebo mi můžete něco poslat přes PayPal a nebo taky přímo na stránkách www.janaslav.cz. Mějte se moc krásně, nashledanou.